Tak budu-li upřímný, tak 50 minut ten zápas nestal skutečně za nic. Skutečně hokejová podívaná to byla až v posledních 10 minutách a to hlavně díky tomu, že Vítkovice přece jen protrhli tu střeleckou smůlu i nevynalézavost a nakonec se přece jen prosadili a splnili tu povinnou roli favorita, protože přece jenom od Kladna se prakticky nic nečekalo. Tomu mužstvu hrozí navíc odpočet bodů, navíc je poslední i díky tomu dosud získanému počtu bodů a tak Kladno tady mohlo jenom překvapit. Vítkovice naopak museli a dnes se tím zápasem doslova protrápili. Ta první třetina, ta skutečně nebyla o prakticky o šancích. Snad ve 14. minutě Viktor Ujčík se dokázal uvolnit a vyzkoušel z otočky gólmana Kladna Cikánka, ale to byla skutečně jedna z mála povedených akcí první poloviny zápasu. V té druhé třetině se v 37. minutě zjevil před gólmanem Vítkovic Jiří Picek, hráč, který je Kladně na 3 zápasové zkoušce, ale neuspěl v 38. minutě. Pak jel Roman Šturc ve dvojici se svým kolegou z útoku, ale nakonec odpovědnost střeleckou vzal na sebe, ale překonat Cikánka se mu nepodařilo. Vše nakonec protrhl až čas 51:39. Marek Malík od modré čáry vystřelil a Viktor Ujčík si našel puk, který ležel volně na brankovišti a otevřel skóre 1-0. V 55. minutě Kladno začalo riskovat, 3 vítkovišti šli do odkryté obrany, ale Cikánek ještě držel kladenským naději. Ta zasla v čase 57:44, kdy Ovčačík krásně viděl Jiřího Burgera, ten se prosadil přes obránce Kameše a Vítkovice vedli 2-0 a Roman Málek mohl spokojeně slavit první vychytanou nulu v dresu Vítkovic. Vítkovice splnili svou povinnost, postarali se o to matadoři, střeli v poslední třetině 14-5, vidíte, že Vítkovice vyvinuli velký tlak, aby vyhráli, no a postarali se matadoři Burger a především Viktor Ujčí, který v čase 51:39 dal první a rozhodující branku tohoto utkání. Ten zápas naší strany určitě nebyl ideální, zase na druhou stranu my jsme měli vlastně zápas v pátek večer a cesta z Plzně domů v 5 příjezd, v 9, vlastně v 10 už jsme byli na zimáku, takže jsme spali 4 hodiny a no, ono se to musí podepsat a ještě těch zápasů teďka bylo hodně za sebou, takže určitě jsme strašně moc šťastní, že prostě i takovýhle zápas jsme dokázali doma uhrát a hrozně si těch 3 bodů ceníme. My jsme prostě tomu věřili, že ten gól nakonec dáme. Málič prostě chytá fantasticky, my jsme poslední dobou dávali 2 góly, 2-1 a dokázali jsme na to vyhrát a tak jsme věřili, že i dneska, že to přijde. Kladno se na druhou stranu hrálo úplně uvolněně, opravdu hodně bruslili, napadali nás a moc nás do ničeho nepustili, takže jsme byli rádi, že to nedopadlo. Viktor Ujčík, vítězný gól, Jiří Burger, taková ta gólová tečka na 2-0. Před chvilkou jsme mluvili o Janu Peterkovi. Zkušení hokejisté se začínají prosazovat, ale oni vlastně jsou vidět celou sezónu, celých těch 20 kol, zkrátka pořád umějí. A nebo je to tím, že se nerodí noví talentovaní hokejisté? Tak já si myslím, že to bude asi směsice obojího, protože těch hokejistů se rodí méně. Ale tady v tomto případě já si myslím, že se jedná o tak kvalitní hokejisty, tak dobře připravené, že prostě ztrácejí pomalu to své umění. A navíc tohle bylo zase specifické utkání, kdy Vítkovice museli, byla to jejich povinnost zvítězit a přeci jenom v těch hlavách, jak už jsem říkal, to nefunguje vždycky tak, že přistoupí k tomu utkání proti relativně slabému soupeři z konce tabulky tak precizně jako proti lepším a v tu chvíli musí nastoupit stáří, ten věk a rozhodnout, protože tito hráči si to srovnají v hlavách nejdříve. Kladeňáci dlouho bojovali o body, ale nakonec znovu odešli poražení. Věk dresu končil svou 3-zápasovou zkoušku Jiří Bicek. Dnes tedy měla skončit. Víme z kladenské kabiny, že trenéři o prodloužení angažmá tohoto vítěze Stanley Cupu z roku 2003 mají zájem, ale definitivní verdikt vynese až prezident klubu. Tyto 3 zápasy se nevyhrali, ale dohodli jsme se, že pokračujeme ďalej.
teda tzv. Jak skúške keby do konca mesiaca a to samozrejme vyhovuje aj mne, pretože ja sám cítim, že potrebujem sa do toho ešte dostať. Samozrejme tie zápasy je niečo iné ako tréningy, no ale každým zápasom to bolo lepšie a lepšie, čo sa týka, jak som sa ja cítil, len škoda tých gólov, že tam nepadli. No. Je to perfektná partia, takisto jak som počul a sa mi to potvrdilo. Každým proste na tých tréningoch sa dremaká. No a čo sa týka mňa, tak samozrejme tá produktivita musí byť lepšia a ja si myslím, že to príde zo zápasu k zápasu.